Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je, jak víte, podle programu, analytik, vojenský analytik, komentátor, pan Martin Koller. Pane Kollere, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer všem, jako vždy. Trošku se vám to seká. Seká se, my to zatím tady slyšíme dobře. A dobrý, tak nic, tak se to seká mě v uchu. Tak, nám to tady vypadá dobře. Takže, pane Kollere, co na to říkáte? Na co? No, na ty, jak se nám tam po 7 letech objevili dva záhadní agenti ruský, kteří zabili nebo otrávili Ferdinanda. No, Skripala, Julii, jo, a teďka nám vyhodili Vrbětice. Napsal jste na to krásný článek, tak se podělme o ty vaše poznatky s našimi posluchači. Já to vidím jako zpravodajskou hru, protože to je přesně načasované. Za prvé, tender na Dukovany, kdy naprosto nejlepší nabídku dal Rosatom. Nepřijatelné. Za druhé, v dubnu, koncem dubna, se má dokončit Nord Stream 2, pro Američany naprosto nepřijatelné. A za třetí, dokonce se tady vyjednalo, že by nám mohli Rusové poslat 200 000 vakcín toho Sputniku V. Naprosto nepřijatelné. A náhle se po 7 letech objeví aféra Vrbětice. A je to zajímavé, že my jsme viděli v televizi, jak to potom pod výbuchu prvním v tom říjnu, jak to tam obšancovali, hlídali všechno. A oni se tam přesto ty dva dostali a vyhodili i další ten sklad, kde mělo být na 1000 SA-58 a nenašlo se tam po nich nic. Tak, pane Kollere, je to teď na vás, co tomu říkáte? No, tak já bych doplnil ještě to, že je třeba podpořit nenávist proti Rusku z hlediska agrese NATO a Evropské unie na Ukrajině. Ano. A v neposlední řadě je třeba obecně zakrývat katastrofální výsledky 30 let našeho ekonomického rozvoje, což není teda jenom otázka naší republiky, ale všech kolonií na východ od německých a rakouských, což jsou taky německé hranice. Takže je třeba odvést pozornost patřičným způsobem. Takže to je takových nějakých s těmi třemi, co jste uváděl. Nakonec můžete si to přečíst v tom článku. Já ho četl. Takže to je hlavních 5 bodů, proč se vytvořila tady ta ostudná komedie. Jak jsem konec konců napsal, já v zásadě už dalšího moc k tomu říct nemůžu, než to, co v tom článku je. Tak ne každý ho přečetl, tak se to rozebere. No, takže tady je důležité, odkud vítr vane. No a to je zase jednoduché. Jsou to americké zájmy, což je zcela evidentní, částečně i německé zájmy. Tady je třeba zdůraznit jednu věc. Mluvíme-li o amerických zájmech, případně když použijeme tedy předlistopadovou, bohužel naprosto pravdivou terminologii o americkém imperialismu, případně můžeme mluvit o modifikované formě, řekněme, kde je méně toho střílení a více toho ekonomického teroru a zlodějiny, tak můžeme mluvit o neoimperialismu, ale zde si to musíme upřesnit. Mluvíme-li o americkém, neznamená to, že mluvíme o amerických občanech. Nějaký americký dělník, technik, já nevím, holič, majitel autoservisu, učitel, úředník, nevím, koho si vzpomeneme, v podstatě kohokoliv, doktor. Takže tito lidé určitě netouží po jaderné válce a střetu s Ruskem. A to je naprosto zásadní. Takže mluvíme-li o americkém, nemyslíme tím americký lid, protože oni nejsou národ, že jo? To nelze při té směsce, co jsou. Takže to není americký lid, ale je to jenom určitá zájmová skupina. Tu celkem všichni známe, tam jsou jména typu Soros, Albrightová, i když v Evropě žijící Klaus Schwab, já nevím, Clintonova rodina, Obama, současný komický Sorosův prezident Biden, jeho ještě komičtější místoprezidentka,
Takže to jsou, řekněme, nazvíme to zájmové skupiny a vůbec, abych tak řekl, těmi hlavními loutkovodiči jsou osoby, které já bych označil jako globální lichváře. Hmm. Zní to drsně, samozřejmě já bych byl velmi nerad, aby to někdo používal k nějakému primitivnímu antisemitismu, protože to je poměrně úzká skupina lidí, kteří se počítají na stovky a kteří škodí všem, včetně tedy Židů, včetně Izraele. Takže, jak říkám, globální lichváře nevztahovat k nějakému si primitivnímu antisemitismu. No a, tito lidé mají jediný zájem. Hrabat, hrabat, hrabat a to hrabání doplňovat mocí. Mě by ani nevadilo konec konců, kdyby hrabali, ale to, že chtějí to hrabání spojovat s mocí, je problém. Nakonec u nás to vidíme taky v našem menším měřítku, kdy tady máme nějaké ty podobné typy, které se prezentují a cpou se do politiky ze všech sil, buď přímo nebo nepřímo. Důležitý je hlavní cíl těchto lidí v současnosti. Ten vychází právě z klasického imperialismu, který se může rozvíjet pouze v takové situaci, že se rozpíná a kolonizuje další země. Je to logické, protože řekněme, tvorba toho národního produktu je určitá v té základní imperialistické zemi, ale vzhledem k tomu, že ti lichváři především, ale pak i řekněme další skupiny zájmové si vydatně přihrávají pro sebe a snižují podíl na zisku těch pracujících občanů a vůbec tvůrčích lidí, no tak se ten rozdíl musí odněka doplnit. No a ten se doplňuje z toho zahraničí, z těch kolonií, kdysi to byla teda Afrika, Asie, Latinská Amerika, kam se posílali žoldáci, kupovali se tam místní náčelníci, vytvářeli se tam místní žoldácké armády. Můžeme si vzpomenout na britskou východoindickou společnost, to byla asi největší, ale ona existovala její verze holandská, jak se dneska říká nizozemská, existovala francouzská verze, takže ty koloniální státy v zásadě hlavní, to byla Británie, Francie, Nizozemsko, Portugalsko, Španělsko, pak si trošku lízli ještě Belgie a nakonec na závěr Německo a tím to skončilo. Rusko si vytvářelo kolonie na pevnině a mělo tedy samozřejmě kolonii i ve Spojených státech, v Kalifornii a na Aljašce, které v podstatě samo vyklidilo. No a takže kolonialismus se může fungovat úspěšně pro všechny jenom svým rozpínáním. Poslední velké rozpínání jsme zažili v období od roku 1990 do současnosti. To bylo vytvoření pásu kolonií na západ od německých hranic, jak jsem uvedl, můžeme upřesnit. Litva, Lotyšsko, Estonsko, Polsko, Česko, Slovensko, Maďarsko, Ukrajina, Bulharsko, Rumunsko, Slovinsko, doufám, že jsem nikoho nezapomněl. No a potom jsou tam samozřejmě ty dvě narkomafiánské kolonie islámských teroristů Bosna a Kosovo. Hmm. Výjimkou se vlastně stalo v této oblasti pouze Srbsko. Takže, jo, pardon, zapomněl jsem ještě na kolonii značky Albánie. Ano, ano. Ano. Tak, a na Chorvatsko, pokud možná. Takže tento pás kolonií vznikl a ten vyžírají především EU a NATO a nadnárodní korporace finanční. Většinou je to teda je to cestou bank, které stahují největší zisky. Od nás odchází ročně směrem k našim západním bratrům, ať už tedy pevninským nebo zaoceánským, nějakých 800 miliard až bilion. Ano, přesně. Ano, větší část, největší lví podíl z toho mají cizí banky, protože my vlastně máme jenom jednu českou banku, bez ohledu na to, že tady zůstaly tradiční názvy bank, ale to jsou cizácké banky jenom s českým názvem. A druhý je německý průmysl, který si z nás udělal takovou oblast zadního dvorku Ameriky, jak se říkávalo latinskoamerickým koloním USA, kde se převáděly ty pomocné a špinavé výroby. No, takže kdybychom tedy měli ten bilion korun ročně, tak bychom si určitě žili líp. No, ale my ho mít nesmíme, protože musí si žít dobře Němci, Francouzi, Holanděni, Američani a další
z práce našich lidí. No, ale jenom, že to všechno je problém, protože problémy imperialismu jsou krize a my už tady máme třetí, dali čtvrtou obrovskou krizi od roku 1990. A co teď? Další rozvoj se zastavil na hranicích Ruska. Přitom Rusko představuje obrovskou rozlohu, Rusko představuje obrovské množství v zásadě kvalifikovaných, inteligentních a vzdělaných pracovních sil, které můžeme zotročit, a Rusko představuje obrovský zdroj surovin. A navíc, co je důležité, zabrané Rusko odkrývá horní hranici, která by při záboru Ruska byla tím posledním, co by nakonec tedy chtěli globální lichváři obsadit. Takže zde máme důvod 30-leté agrese vůči Rusku, které dobrovolně vyklidilo vlastně oblast Varšavské smlouvy, vzdalo se svých světových pozic a tak dále. Dostalo se mu za to lží, podvodů, nadávek, snahy ho zlikvidovat a tak dále, což probíhá v podstatě kontinuálně 30 let. Teď se to přiostřilo, protože se přiostřil krizový vývoj v celém imperialistickém bloku, který zahrnuje státy NATO, státy Evropské unie a v zásadě aspoň částečně neutrální státy v Evropě. Plus můžeme tedy doplnit afroasijský stát Turecko. Takže nezbývá v zásadě nic jiného, než se pokusit Rusko nějakým způsobem obsadit, zotročit, rozkrást a vlastně tím by byl vytvořen poslední krok k udržení pozic globálních lichvářů ve světě. Výsledkem by měl být poté světový gulag, který můžeme označit pod známějším názvem Nový světový řád. To znamená, že nikdo nebude mít nic, všichni budou radostně pracovat a všechno bude patřit teda pár stovkám těch globálních lichvářů. Celá ta politika narazila na Rusko a částečně narazila i na Čínu, která se rovněž nechce nechat zotročit a představuje stále silnější velmoc. A co je horší z hlediska Číny, Čína ovládá zhruba polovinu Afriky. To znamená, že sebrala před nosem bohaté zdroje surovin a navíc Čína je v Africe oblíbená. Čína nikomu nevnucuje, jaké má mít náboženství, jaké má mít ideologické představy, jak má žít, jak se má oblékat, kdo se má komu klanět, před kým má kdo klekat. Čína říká, žijte si po svém a budeme spolupracovat. Díky tomu je Čína oblíbená, nikde nemusí vést války. A to je obrovský problém, který nejsou schopni globální lichváři žádným způsobem vyřešit, protože z Číny se stal vzor. Dokonce se z ní stal větší vzor než z Ruska. A co mi říkal kamarád, který obchoduje v Africe, no tak když tam někdo řekne, že je Rus, tak ho všichni radostně objímají. Když řekne, že je Američan, tak covnou a podezřele koukají, pokud to rovnou něčím nepřetáhnou. Takže to je zásadní rozdíl. Nesmíme zapomínat, že bývalý Sovětský svaz významným způsobem napomohl k dekolonizaci Afriky a to si tam dobře pamatují. A taky si tam pamatují, kdo byl ten kolonialista, kdo z nich dřel kůži, bičoval a dělal z nich otroky. Rusové to nebyli. Takže důvod k válce proti Rusku je jasný. No a můžeme se vrátit tedy do našeho chlívečku ve středu Evropy, řekl bych naší kolonie ve středu Evropy a k té opičárně, co se děje pod vedením hlavního čučkaře Koudelky a jeho poskoků z BIS. Můžeme si připomenout jejich slavnou chvíli, to znamená show kolem vymyšleného agenta s skleněnými ampulmi s novičokem, který rozvířil ve službách BIS pisálek Kundra. Tehdy byli všichni k smíchu. Být Koudelkou, tak bych rezignoval a odešel. To se samozřejmě nestalo, nemohou přece pustit takového oddaného slouhu a šaška. No a to není samozřejmě jediná akce, bych doplnil. Spackaná. A musíme se podívat na hlavní dva protagonisty, kteří se teda prezentovali jako hlupáci, což jsou pánové Babiš a Hamáček. U Hamáčka mě to nijak neudivuje, to je člověk, kterého jsem si na základě setkání otypoval jako kombinaci omezenosti a namyšlenosti. O alkoholismus nebudu rozebírat, těch máme ve sněmovně víc. A
Co se týče Babiše, mě docela udivuje, že se nechal přesvědčit, aby ze sebe dělal pitomce s prominutím a žvanil nesmysly. Byť tedy on není přítel Ruska, jak jsem zjistil teda v rámci hovoru, který jsem měl s ním poměrně dlouhý. A každopádně Babiš, jestli jste si všimli, tak nikdy nevystupoval k aktuálním problémům. Vždycky se tomu vyhýbal. Nechal vykecat jiné a on k tomu víceméně mlčel, nevyjadřoval se a tak dále. A najednou vystoupí jako hlavní protagonista na základě v podstatě smyšlené nebo vyfabrikované situace ze strany nějakého Koudelky a spol. A tady vidíme, že situace graduje, protože Babiš musel udělat něco, co by asi za normálních okolností neudělal. Nicméně to udělal, není co dodat. Samozřejmě získal podporu jak svých poskoků, tak naší slavné opozice, která když jde o americké zájmy, tak je ochotná spáchat cokoliv. Je zajímavé, pokud jsem zaregistroval, že se snad do dneška nevyjádřil Bartoš, který takticky přechází na babišovskou pozici a nechává vykysat situaci, aby za sebe neudělal blb. Je to smutné, ale bohužel je to tak. No a teď se podíváme přímo na ty Vrbětice. Vrbětice byl klasický muniční sklad, který byl vytvořen nebo vybudován v době předlistopadového režimu. Byl to sklad, který patřil tehdejšímu ministerstvu národní obrany, dneska patří ministerstvu obrany ČR nebo rezortu obrany ČR. Je vybudován tak, že skladování munice v něm je bezpečné, pokud je skladována v souladu s normami a předpisy, které jsou naprosto jasně dány. Sklad je tvořen jednotlivými skladišti rozmístěnými v terénu, ty jsou většinou zapouštěny částečně nebo se opírají o stěny mírných svahů, mají relativně tenké zdi a střechy, což umožňuje odvedení výbuchu směrem vzhůru a vpřed. Jsou vybaveny sítí hromosvodů, kvalitními zámky, nějakými bezpečnostními zařízeními, obvykle ve Vrběticích tedy asi ne. A kolem jsou vysázeny stromy, které v létě poskytují stín a zároveň v případě exploze absorbují především sílu tlakové vlny, chytají střepiny a podobně. Materiál, který se ukládá podle druhů a podle bezpečnostních norem. To znamená, že samostatně se ukládá munice, samostatně se ukládají trhaviny, samostatně se ukládají třaskaviny, přičemž munice se ukládá ještě podle různých stupňů bezpečnosti. Tyto skupiny by se měly, anebo teda se ukládají samostatně. Prostě v jednom skladišti je jeden druh. Třaskaviny se ukládají samostatně v takzvaných kopkách, které to jsou takové malé podzemní skládečky. Z uvedeného vyplývá, že celý systém skladu je vytvořen tak, že při dodržení norem by nemělo dojít k přenesení exploze jednoho skladiště na další. Přesto se tak stalo. Proč? Sklad si pronajala soukromá firma za účelem skladování a údajně tedy, čemuž nevěřím, do laborace munice. Ta munice byla dovezena oficiálně ze Srbska, byla dovezena legálně na základě povolení ministerstva průmyslu a obchodu, ke kterému se vyjadřuje rovněž ministerstvo zahraničí. Munice byla dovezena za účelem delaborace. To znamená, že bylo z právního hlediska vyloučené, aby tato munice se přepravovala někam dál. Pokud by se tak dělo, docházelo by k zásadnímu porušení mezinárodních dohod a smluv. Co se týče delaborace, tak tu delaboraci nebylo možné a není možné provádět ve skladech. K delaboraci sloužila v českých zemích po dvě pracoviště a to byly muniční základna v Týništi na Torlicí, což je dodnes,
a podnik v Bojkovicích známý jako Zeveta Bojkovice. Jinde se munice dělostřelecká a letecká, to znamená dělostřelecké granáty, miny, rakety, letecké rakety, bomby, případně ženýní miny nedolaboruje. Takhle já jenom abych delaboroval, rozebírat. Takhle rozebírat. Ono se jedná za prvé o rozebírání a za druhé v případě tedy trhaviny, ta se většinou vylévá. Mm-hmm. Ta se ohřívá a vylévá, anebo se to chemicky, musel jsem si odkašlat. Takže se ta munice buď tepelně nebo chemicky dostává ven z těch granátů nebo bomb. Potom se z toho tedy delaborují zapalovače, případně další materiál, to se dělá mechanicky a aby bylo něco takového možné, tak se to vlastně dělá na speciálně upravených pracovištích z hlediska tedy vůbec exploze, to znamená, tam je určitý způsob stavění těch pracovišť, jsou tam všude sprinklery, které automaticky hasí, je k tomu hasičská jednotka, speciální hasičské vybavení a rovněž strojní vybavení, které minimalizuje možnost zničení pracoviště explozí. Něco takového, jak jsem již řekl, v českých zemích je pouze Týniště a Bojkovice. Na Slovensku je to muniční základna v Moldavě nad Bodvou a podnik v Novákoch. To znamená, že pokud by se měla delaborovat munice, bylo by možné, jak jsem nakonec psal v tom článku, pouze rozebírat dělostřelecké nábojky u dělené munice. Dělená munice se používá zpravidla u zbraní typu houfnice, kdy se vyrábí, přepravuje, skladuje a nabíjí samostatně granát nebo střela a samostatně nábojka. To znamená, že do nábojky je volný přístup, tam je jenom taková krytka, ta se sundá, může se vyndat prachová výmetná náplň, ať je tedy taková nebo maková, a zbyde holá nábojka, v té je zápalkový šroub, zase konstrukčně takový nebo makový, který se buď vyšroubuje, anebo se iniciuje tím, že to bouchne a tím to končí a nábojka může odejít do hutí na zpracování. Pokud se jedná o mosazné nábojky, tak je to docela dobrý kšef. No a ty granáty, ty se pak tedy musí delaborovat na tom specializovaném pracovišti, kde se zbavují zapalovačů, v případě ženýní munice rozněcovačů a dostává se z nich trhavina. No a to znamená, že tam bylo možno provádět maximálně tedy vybírání prachu z těch nábojek, nic jiného. Podle dosažitelných informací, mluvil jsem s lidmi, kteří se tím přímo zabývali, a to jak před 4 roky, před 5 roky, nebo 6 dokonce už, když jsem k tomu psal rozsáhlý článek, který tehdy vyšel na Parlamentních listech, tak byla situace taková, že tam došlo k porušení v podstatě všech existujících předpisů a norem. Především v každém tom skladišti může být skladováno jenom určité množství určitého druhu munice. To bylo údajně jednoznačně překračováno a byly navíc údajně namíchány jednotlivé druhy munice. Pokud jsem viděl na nějakých televizních snímcích, tak tam také byly zbytky raket do pancéřovek RPG-7 a další věci. To znamená, že ta jednotlivá skladiště už nebyla bezpečná z hlediska přenosu tlakové vlny, ohně a tak dále. Další problém je v tom, že se tam údajně opět, a na to jsou očití svědci, vyskytovala šedá trhavina patrně na bázi nitroglycerínu, která se potila. No pokud se trhavina takzvaně potí, což skutečně, že na ní vystupují kapky, no tak ty kapky tvoří nitroglycerin a to je poslední fáze před samovolným výbuchem. Hmm. Když něco takového pyrotechnik vidí, tak utíká. Hmm. To se tam údajně dělo. Takže reálně k explozi té munice podle
a to říkám zcela na rovinu, neoficiálních a ne, vyjádření odborníků, kteří tam pracovali, byla výsledkem porušení norem z hlediska skladování munice a výbuch byl samovolný. Oficiálně se mluvilo o těch dvou skladnicích, že tam něco zavinili nesprávnou manipulaci. Zase podle neoficiálního názoru odborníků, to je druhá možnost, ale je méně pravděpodobná, přímo výrazně méně pravděpodobná. To se bavíme o té munici. Potom je tady otázka číslo dvě, což jsou ty samopaly. Tak ano, ano. Tak, samopal vzor 58, mnozí vědí, kdo nevědí, tak si může představit Kalašníkov a vypadá to hodně podobně. Ano, hodně. Těch samopalů tam bylo údajně 10. Údajně. Mohlo tam těch zbraní prý být víc, nevím, tam nejsem schopen říct s jistotou cifru. Po explozi se jich našlo zase podle svědeckých výpovědí 120 až 180. Natáčela tam nějaká slovenská televize po tom prvním výbuchu a tam občané z okolí tvrdili, že vzhledem k děravým plotům a mizerné ostraze tam běžně lezli zloději, kradli cokoliv, včetně těch ručních zbraní. Takže nějaké zbraně byly možná ukradeny. K tomu řekněme, že nějaké se našly, nějaké se řekněme nenašly, někde se ještě válí v lese, což by se tedy dít nemělo, ale rozhodně se nerozplynuli. Žádný trhavinový výbuch, dokonce ani jaderný výbuch, nevede k tomu, že by zmizela z ocele vyrobená pěchotní zbraň beze stopy. Může být zohýbaná, natavená, ohořelá, všechno možné, ale nezmizí. To znamená, že z toho muničního skladu zmizelo nějakým způsobem, pokud je teda ta cifra 10 tisíc a odečteme si nějaké ty zlodějiny a nalezené kusy, minimálně 9 tisíc ručních zbraní beze stopy. Je velmi pravděpodobné, že ty ruční zbraně byly někam odvezeny a celá ta exploze číslo 2 ve skladišti ručních zbraní měla sloužit jenom k zakrytí, když to řeknu civilně, manka. Jako když nějaký šéf obchodu má manko, no tak podpálí obchod. Tady je to trošku složitější, samopaly nahoří, tak to nechali bouchnout. No. A ještě bych doplnil jednu věc. Ta ostraha prý fungovala tak skvěle, že tam jezdili různá individua s balkánskými auty a pasy a pohybovala se tam bez ostrahy sama. Takže to bych popsal úžasné pořádky v muničním skladu ve Vrběticích. No a co se týče těch samopalů. Existují dvě verze. Podle jedné verze jejich zmizení, tedy přestože zbraně nemizí, je práce našich amerických tajných služeb. S tím, že zbraně byly odvezeny do tajného skladu u tankového útvaru v Přáslavicích, já jsem o tom skladu svého času psal a co v tom skladu je, nevěděl ani velitel útvaru. Ten patřil Američanům. Jestli ten sklad je tam takhle dodnes, já nevím. A z tohoto skladu při slavných konvojích byly zbraně naloženy a odvezeny buď na Ukrajinu nebo na základnu Bond Steel na Kosovu. A odtamtud patrně směrem k islámským teroristům. Ano, právě já jsem viděl video, ty islámští, já jsem si původně myslel, že to byl Kalašnikov, ale pak teprve jsem se dozvěděl, že ty islámští džihadisti měli SA-58. A já jsem si to spletl s Kalašnikovem. No to je pravda, ty se tam našli. A ty zbraně samozřejmě, každá zbraň má svoje číslo výrobní. Zbraně uložené ve Vrběticích samozřejmě měly výrobní čísla. Údajně teda existovalo v celé naší československé produkci menší množství pár stovek zbraní, které měly čísla dvojitá, což byly údajně tedy třeba samopaly vzor 61, která za bývalého režimu dostávala IRA. Takže existovaly údajně určitý počet zbraní, které měly stejné číslo, dvojčata. Jasně, jasně, ano, ano. Ale to nebude tento případ a ne toto množství. Takže je otázka, jestli se někdo staral o to, aby se zjistila čísla zbraní u těch islámských teroristů
a porovnala se s seznamy zbraní, které byly ve Vrběticích. Ty seznamy musí existovat dodnes. Patrně ne. Pak je tady druhá, a to též platí i z hlediska Ukrajiny. Já nevím, jestli tam 58 jsou nebo nejsou. Měl by za to někdo zodpovídat, jsme právní stát, měl by se o to někdo starat. U těch islámských teroristů je to jasné, tam ty 58 jsou. Ano. No a druhá verze zmizení zbraní je taková, že za, řekněme, tichého přehlížení státu, nebo možná nevědomí státu, to opravdu nevím, to bychom se měli ptát i pana Koudelky, byly tyto zbraně nějakým způsobem dopraveny přes hranice. Já jsem koukal, když jsem si promítl v hlavě ty počty, no tak ono 1000 samopalů převeze bez problémů náklad, 5-tunový nákladňák, to znamená střední nákladňák. Mm-hmm. Do kamionu by se jich, by se jich klidně vešlo 5000. Teď si připomeňme, že mezi Tureckem a Německem se valí těch kamionů tisíce denně. A nepodléhají žádné kontrole, protože jsou všude otevřené hranice. O tom, že se z Turecka do Německa vozí zbraně pro islámské teroristy, si povídají vrabci na střeše. A nejenom to, pane Kolere, oni dokonce, německá policie, našla zásoby zbraní v několika mešitách, už když tam udělali nátlak. No, mešity jsou centra islámského terorismu, že? Ano, ideologická. No a jsme u toho. No, takže není problém, aby se zastavil patřičný turecký kamion prázdný, naložil patřičné množství samopalů vzor 58 někde ve Vrběticích nebo i jinde a mazal s nimi směr na Turecko. Ovšem s tím, že účastníkem tohoto kšeftu byl jistý bulharský velkoobchodník se zbraněma. A tam v podstatě končí druhá možnost, druhá stopa. Hmm. Takže buď tajné služby, americká armáda, nebo bulharský obchodník napojený na Turky, možná, že reálné jsou možnosti. Tak a ty... Každopádně musíme položit základní otázku římského práva, kdo z toho má prospěch. A co by měli Rusové z toho, aby tady vytvářeli dobrodružnou akci, no, notabene svými slavnými Jamesy Bondy, kteří evidentně působí po celém světě, každého tráví, vybuchují, možná, že oni ukradli ty tajné spisy z kufříku důstojníka BIS Koudelky svého času, nevím, čeho jsou všeho schopni, možná, že trávili i ty džihadisty v Sýrii. Nevím, jo, ale celé to vypadá velmi komicky, podle mého názoru, tyto dva agenti jsou jediní známí, pokud jsou to vůbec agenti a nejsou to jenom třeba diplomatičtí kurýři, protože se vyskytují ve více zemích. No tak se použili právě tito dva, na které se to hodilo. Není zjištěno, že by se tito lidé pohybovali v prostoru těch Vrbětic, nikdo tam nic takového nehlásil. A ono není na druhou stranu žádný problém někoho oblíknout a namaskovat jako tyhle dva chlápky a natočit s nima nějaký vzdálený záběr kamerou. No a teďka mě nejvíc, pane kolere, zajímá ještě to. Nejdřív pan premiér vyhlásil, že to byl teroristický čin, začal odvolávat naše, teda vyhazovat ruské diplomaty a já nevím, co ještě, vypadalo to úplně na to, že se zruší diplomatické, vůbec diplomatické mise Ruska u nás a my u nich a najednou za nějaký čas vystoupil s tím, tak on to vlastně nebyl státní terorismus, ono to bylo v podstatě boj o zboží jenom a takovýhle, jo, aby na to zase za nějaký čas se za ty slova omluvil. No tak mi řekněte, co to je za člověka tohleto? A nemluvím no, už o Hamáčkovi. Je to co já říkám dlouhodobě. Je to neodborník, je to člověk, který možná rozumí někde přehazování peněz, protože patří do nějaké druhé až třetí kategorie těch globálních lichvářů. Takže on možná rozumí, jak si brát půjčky a skupovat zemi, aby v ní pak vládl v zájmu těchto globálních lichvářů. No a to je asi tak všechno, čemu rozumí. Já, když jsem s ním mluvil, tak na mě dojem nějakého velkého lumena neudělal. Sice teda inteligence vyšší než Hamáček, nechlastál, jo, ale jako, že by to byl nějaký bůh ví, jaký inteligent, to ne. Vojenství nerozumí samozřejmě vůbec. No, takže on převzal informace od Hamáčka,
který při svém úžasném intelektu je schramstl od Koudelky. Hmm. No a to, kdo za tím stojí? No za Koudelkou stojí CIA a za CIA stojí globální lichváři. No a je to. Takže Babiš za sebe udělal pitomce globálních lichvářů. No a teďko vidí, co si nadrobil. Protože já dneska jsem šel třeba po Praze, dodal bych, že téměř polovina občanů už chodila bez roušek a kašla na celou buzeraci. A šel jsem kolem nějaké restaurace, tam postávali dva chlapci a zrovna, když jsem šel kolem, tak jeden říká, no jo, tak aby odlehčili situaci, tak si vymysleli ruský agenty. No já jsem se musel nahlas zasmát. Takže tady ze sebe skutečně Babiš udělal užitečného idiota, ale to idiota dvakrát potrženého a může za to poděkovat Hamáčkovi a Koudelkovi. Kdyby podporoval Zemana, tak by dávno Koudelku vyhnali a předělali BIS na českou teda tajnou službu, nikoliv aby to fungovalo jako CIA.cz, která tady dělá akorát lumpárny. No, já jsem si řekl, že to je filiálka CIA, ano. No, to je to samé. Je to samé, ano. Shodneme, že se nebudeme hádat. Ne, to se nehádáme. Já jenom říkám, že já jsem to nazval jako filiálkou. No. Ale pane kolere... No a teď si vemte, že oni překlasifikují terorismus na kriminální čin a v tom případě ovšem, kdo ten kriminální čin spáchal. A proč se odvolávali diplomati? Proč se Jaroslav Bašta to tam ve svým článku nazval, že v normálních dobách se z přerušení diplomatických styků a odvolávání ze zemí diplomatů, tak to bylo krátce před vyhlášením války? No ano, no tak to je to show, které je třeba. To bylo těch 5 bodů, které jsme probírali na začátku. Bezhlavá podpora agrese NATO a EU na Ukrajině a k tomu samozřejmě ty záležitosti typu vakcíny, Dukovany, co tam ještě bylo. No, no samozřejmě Dukovany, vakcíny, válka na Ukrajině samozřejmě. No a nesmíme ani zapomínat na další věc, že oni tímhletím v podstatě posloužili svým páníčkům při prohlubování té mezinárodní takhle špatné situace. No ano, to je vlastně byl ten 5. bod, že vyvolávání nenávisti v Rusku, aby lidé byli ochotni nést riziko jaderné války, protože budou naštvaní na ty zlé Rusáky. Že, takže my se budeme někde vraždit a pobíjet a budou nám na hlavu padat jaderné rakety jenom proto, že někdo si chce mastit peníze na Rusech. To je totální svinstvo, to je přesně ten imperialismus, za kterým stojí ti globální lichváři. Ale co mě překvapilo, pane Kolere, to je moje otázka na vás. Já jsem si těch článcích, protože se to vyhrnulo všude možně, samozřejmě. Ano, vyjadřovala se k tomu dokonce i paní Němcová. To je specialistka na pyrotechniku. Ano. Dovedu si živě představit, jak si někde zapaluje větry u zadku na večírcích se svazáckými a stranickými soudruhy na Vysočině v dobách svého svazáckého mládí. Já žasnu prostě, jací lidé se vůbec k této otázce vyjadřují. No to, že se k tomu vyjadřuje samozřejmě přesně v intencích lichvářů Pavel, to mě neudivilo. To opravdu ne. Ale že se k tomu vyjadřují naprosto pitomně, naprostí diletanti, to jenom ukazuje úroveň naší politické scény a co tady máme za lidi. Ale co mě zaujalo, reakce lidí. Já vím, že to je dělaný schválně, že do těch spousty příspěvků, těch diskuzích, že se to manipuluje tím, že se vždycky dávají ty příspěvky nahoru, které podporují ten daný proud, a ty, kteří s tím nesouhlasí, tak ty se dávají schválně až dolů, kde už to nikdo nečte. Ale překvapilo mě, kolik těch lidí, pane Kolere, v sobě tu nenávist má. A já se vás ptám, prosím vás, existuje pořád ještě platný zákon o branné povinnosti České republice? To znamená o možnosti vyhlásit mobilizaci? Ano, jenomže ono není koho mobilizovat. Můžou být, určitý ročník může být povolán do armády. No, to sice může, ale on je v podstatě ten ročník nepoužitelný. Ale je použitelný.
je použitelné. Pane Kolere, teď existuje doktrína Steel Rose, kde se počítá s kanonem futrem 70 tisíc Slovanů. No to je sice pravda, tak to jsou ti Ukrajinci a Poláci, že jo, tím to začíná. Ne, ty Češi, 70 tisíc Čechů se počítá. No, ono to nebude tak slavné, protože oni nebudou schopni ty lidi ani odvést. Jako myslíte, že nebudou mít čím? No ne, oni jo, nemají odvést jako seznamy. Odvody. Oni nemají výstroj, oni nemají vůbec nemají nic. Nemají nic, ano. Oni nemají vůbec nic, oni, co tady bylo vybaveno, to znamená, veškerá příprava státu na válku počínaje botami, polními kuchyněmi, nemocnicemi, to všechno zmizelo. Oni nemají ani seznamy branců a ti branci jim tam nepůjdou, protože nejsou úplně blbí. Tam se nahrde pár blbečků, kteří budou spitomnělí propagandou. No a tím to končí. A co si myslíte, že na těch diskuzích je? To je stejná chátra, jako chodí demonstrovat před ruskou ambasádu, kdy to jsou profesionální demonstranti, jednou demonstrují proti Rusům, po druhý proti Číňanům, po třetí proti Zemanovi, po čtvrtý proti pomníku Koněva. To jsou stále stejní placení lidé. To není žádný projev nějaké lidové tvořivosti nebo lidové nálady. To jsou normální placení demonstranti. A to též je přeci v těch médiích. Kdyby v médiích byla povinnost a stíhatelná povinnost, aby se každý hlásil celým jménem a bydlištěm a ne nějaký neznámý a pitomý a přiblblý a neexistující a nevím jaký. Jo. No to, tak byste najednou zjistil, že by 3/4 těch hádek a zprostoty opadlo, protože to tam dělá jenom pár stovek lidí, kteří jsou za to placení, za to štvaní. To jsou aktivisti placení, přesně těmi lichváři. Různé neziskovky, teroristi z Antify a pak samozřejmě určité množství hlupáků. A tím to končí. Tak přejdeme na jinou otázku. A z té já mám strach, z té otázky. Teď se opravdu vyostřuje, velmi se vyostřuje situace na těch ruských hranicích a vyhrožuje Zelenský, že zaútočí a v podstatě kašle na Minsk 1 i 2 a už tam přitahuje na ten východ té Ukrajiny, na ten Donbas těžké kusy, těžké dělostřelectvo a těžké zbraně a vyzvává, že zaútočí i na Krym. No. Já se obávám, nemáte strach z toho, pane Kolere? No, že by zaútočil na Krym, z toho moc strach nemám. No, on to říká. No připojí... jo, no tak podívejte se na přehled ukrajinských politiků. No a co to je? Banda šašků. Ukrajinu si rozdělili v podstatě 4, možná 5 velkých rodin profesionálních lichvářů. Že jo, můžeme začít Kolomojským, pokračovat Porošenkem přes Achmetova, Hrojsmana a teď si nemůžu vzpomenout na ty dva bráchy, kteří sedí na Zakarpatské Rusy, no takový malý Čučka, tam byl ještě Jaceňuk. Jak jste říkal? Ne, já jsem říkal, že vím, že tam jsou nějaký ty dva bráchu, ale jména si nepamatuju. No, takže ti si v podstatě rozdělili Ukrajinu a úspěšně ji vyžírali. No, po Bajdanu se porvali, vyhrál Porošenko, málem zlikvidoval Kolomojského, no jenom, že v dalším kole Porošenko skončil a teď má někde je zalezlý, má plné gatě a v podstatě ho zachraňují jenom Američani, teda přesně řečeno zednářští strejdové z Ameriky, kteří zakázali Kolomojskému, aby to s ním skončil. Achmetov odpadl, no takže se to tam zúžilo, koryta se zvětšila. Ale co je Ukrajina? Ukrajina je rozkradená země s snad nejnižší životní úrovní v Evropě, nebo druhou nejnižší s nejnižší porodností v Evropě, odkud odešlo, já jsem to počítal, vychází to asi na 14 milionů lidí. Ano, já jsem někde četl dokonce... Krym, do Donbas a ten Luhansk. Já jsem dokonce četl 15 někde. Dobře, to může být, no, jako, ono se to nedá spočítat, protože jakékoliv oficiální informace na internetu zjistíte, že jsou nepravdivé. Podívejte se na internet, na různé zdroje a počet obyvatel Ukrajiny. 41 až 45 milionů, můžete si vybrat. Ano. A tím to začíná. Na oficiálním internetu má Ukrajina napsaný růst 3,7%.
No to by byla Ukrajina rekordman v celé Evropě. Přitom stát je rozkradený a pomalu tam vokusují větvičky, kromě Kyjeva. Na Ukrajině je, Ukrajina je šestá v pořadí za Tanzánii z hlediska šedé ekonomiky. Oni tam mají víc než polovinu, asi 57%, pokud si teda vzpomínám správně, šedé ekonomiky. No to je naprostá katastrofa. Normální podíl šedé ekonomiky je nějakých 14% v Evropě a i to je až. To znamená, že to je ekonomika, která neplatí daně. A teď mi řekněte, jak je možné, že tam mají růst 3,7%, mají přes 50% šedé ekonomiky. Tady vidíte, že informace o Ukrajině, to je sbírka lží a blbostí, které nemají hlavu a patu. Tam se nedopátráte reálných čísel. A takže myslíte si, že tady to ohnisko, že by nějaký štílenec napadnul Rusko, které by se samozřejmě bránilo, Lavrov prohlásil, že jakmile od někud jeden výstřel bude na ruské území, že to odnese ten stát, který to vystřelil, a je úplně jedno, jestli je to z pozemní nebo z lodní, jako z lodě nebo z pozemních cířech, střelnic nějakých. Myslíte si, že se to nemůže zvrtnout do nějakého ozbrojeného konfliktu? Že ten... Takhle, co se tady děje, silně připomíná Goebbelsovo tažení proti Československu v období 37-38. Naprosto, ano. To znamená, včetně těch teroristů fungujících na ruském území nebo na území těch republik, které se rozhodly nebýt ukrajinské, včetně prolhané propagandy a řekněme totálně prolhané globální propagandy, včetně různých ekonomických sankcí a výpadů a tak dále. To tady všechno bylo, to ten kopytnatý advokát uměl udělat lépe než ti současní kašpaři. Takže situace je taková, že propaganda NATO a EU tvrdí, že tím, že nacpou co nejvíce vojáků, co nejblíže k ruským hranicím, posílí mír. Když si představíte obyčejnou hospodskou rvačku, budete se cítit bezpečněji, když je nepřítel půl metru nebo pět metrů. Samozřejmě, když je půl metru, tak je nebezpečnější, protože když je pět metrů, můžu utíct. A jsme u toho. Podívejme se na zprávy na našem inteligentním seznamu. Merklova a Macron vyzývají Rusko, aby stáhlo svoje vojsko od hranice. Za prvé nemají co komandovat suverénní stát, aby stahoval svoje vojsko od své hranice, zvláště když se tam motají nepřátelé. To je první. Ale v druhé zprávě je napsáno, že ti vojáci jsou 170 kilometrů od ukrajinských hranic. Jo, já jsem si jsou blíž podle toho, co tam vyzvávali. Tam je napsáno, že ten obrovský tábor, který ohrožuje Ukrajinu, je 170 kilometrů od ukrajinských hranic, nemůžu si pomoct, napsali to na seznamu. A navíc ještě je oba dva, teda jak Macron, tak Makrela, tak je ty Rusy varovali před agresí na Ukrajinu, protože oni tam stahují vojska kvůli tomu, že jsou agresivní, že chtějí vpadnout na Ukrajinu. Varovat je před agresí vůči Ukrajině. No a to je... tady máme přesně tu nejzákladnější a nejdůležitější otázku, kterou nám zatím nevypracoval ani tedy soudruh Pavel, jehož otec byl okruhový politruk a jehož děda byl jeden ze zakládajících členů KSČ, mimochodem, aby jsme věděli, co je to zač. On ani nikdo jiný, a já jsem k tomu vyzýval celá léta i v článcích, které vycházely u vás, aby někdo vysvětlil, proč by Rusko útočilo na země Evropské unie. Co je tady zajímavého, proč by Rusko mělo jít do války, naprosto reálně jaderné války, co by je sem tak asi mělo tahnout? Ty naše rozkradené státy? No právě. Zatky elektronickou měnou? Státy, kterým chybí suroviny? Státy, ve kterých je s prominutím bordel a záplava migrant, proto by měli bojovat? To je totiž naprosto zásadní otázka, na kterou nikdy nikdo z těch válečných štváčů neodpověděl, protože to nejde. Rusko nemá jakýkoliv důvod, aby útočilo na země Evropské unie. Přesně, já si to taky myslím, ano. Nemá důvod.
A to je naprosto základní. Válka se není bez důvodu, agrese není bez důvodu. Naopak, agrese ze strany Spojených států, což znamená NATO a Evropské unie, což znamená hlavně Německo, je naprosto jasná. Kolonizace Ruska. Ano. Tečka. A vydrancování nerostí. Němci se o to snaží stovky let. Nikdy jim to nevyšlo. A já doufám, že jim to taky nevyjde, jenom že se bojím, aby teď opravdu nějaká ten konflikt nevzniknul, protože Američané něco vyřvávají o konvenční válce, přičemž já si pamatuju, že jak Šojgu, tak Lavrov a nakonec si Putin řekli, že při jakémkoliv napadení Ruské federace území Ruské federace, se budou Rusové bránit všemi dostupnými zbraňovými systémy. No, znamená... nesmíte zapomínat, že tady byly Glivice a podobně a no bude ta propaganda, že zlí Rusové šli napadnout Ukrajinu, aby mohli tam zachránit národ, který chcípá, protože jim rozkradli zemi. Že? Právě, z toho já mám strach. Já bych jenom připomněl ještě jednu věc. A to ty americké dva torpedoborce, které se tam mrcaly. On je odvolal Biden, ne? Já jsem se dneska nekoukal na internet, já jsem měl jiné. Ale chtějí tam Angličani poslat vojáky, teda armádu, teda no, tak vláč. Oni mají Angličani ty torpedoborce 4, no, no tak to bude dobrý, když jim tam nějaký zůstanou. Ale to nevadí. Takže co tam mrcasí, ale mě na těch dvou lodích zaujala jedna věc, že jedna ta loď pluje ze Španělska domů. Tak jsem si říkal, že teda buď je kapitán na mol, a nebo mu nefunguje navigace, jestliže pluje ze Španělska do Spojených států přes Černé moře. Hmm. Tady vidíte ano. Neuvěřitelnou šaškárnu, blbost a ubohost té propagandy. Oni ani nepřemýšlejí nad tím, co vypustí na obrazovky na Seznam. To je pravda, ano. No tak ono celý tenhle, ta akce, ty Verběti, celý rozumným lidem, to musí být prosmích. Jak jsem říkal, dva chlapy postávali před restaurací bez roušek a popíjeli kafe, teda mimochodem. Jo. A já jsem, když jsem slyšel, jak ten jeden říká, no jo, tak aby odlehčili situaci, tak si vymysleli ruský agenty. Ale oni měli pravdu, protože to se podívejte, kolik dní už nemáte o covidu ani řádku, jinak toho byly plný noviny. Já jsem se bál zvednout prkínko od záchodu, aby na mě nevyskočil covid. Se aby vás nekouslo. No. No, to je totiž, tady došlo k zásadnímu problému s tím covidem. Oni jak stále blbnou s těma vakcínama, ne, a případně tedy s těma genetickýma léčivama, což je tedy Pfizer, Moderna a Janssen. No ono došlo k zásadnímu posunu, se mi zdá. Největší plašani se nechali naočkovat, a ti ostatní se očkovat nechtějí, a zvláště ne Pfizerem. A co teď? Hmm. A ještě jeden dodatek. Četl jsem od agentury Bloomberg. Já nevím, jestli se dá Bloombergu věřit, ale tam uvedli, že vědci, kteří s nimi spolupracovali, s tou agenturou Bloomberg, označili ten Sputnik V za nejlepší vakcínu proti tomu koronaviru, která byla v současné době na světě vyrobena. A další věc, kdyby byl po některé vakcinaci Sputnikem někde ve světě ten člověk dostal 5 pupínků, jo, tak to roztroubili takovým způsobem. Ano. A to se nestalo. A je to pravda, patrně ten Sputnik je nejlepší z těch vakcín a patrně další kolo bude opět nejlepší, to bude ten ruský Mir. Ano. Že jo. No a co teď, že jo, lichvářští strejci chtějí svoje dividendy a peníze, no tak tlačí na to, aby tady lidi ten Sputnik narvali, teda ten Pfizer narvali za každou cenu a jedna z cest je, že se tedy vůbec zabrání možnosti použití Sputniku. A tady vidíme přesně, co jsou naši politici zač a je úplně jedno, jestli je to Babiš, Hamáček, Dredař, Fiala, nebo nějaké ty figurky, o kterých ani pomalu nevím, jak se jmenujou. Všichni podporují Pfizer. Proč? Přece jejich zájem by mělo být co? Zdravé obyvatelstvo. Ne, oni musí sloužit. Moment, nechte mě domluvit. Zdravé obyvatelstvo.
kdyby nakoupili Sputnik, který jim byl nabízen, tak měli naočkovaných minimálně dvakrát, třikrát tolik lidí, co mají. Protože se akorát handrkovali, jestli teda slavný Pfizer, nebo slavná Moderna, nebo slavný Johnson, a teďko AstraZeneca, ta se musela vyhnat, protože to byla nepříjemná konkurence. Přitom rozdíl trombů z hlediska očkováním AstraZeneca oproti Pfizeru je 10 případů na 10 tisíc, to znamená 0,1%, a to je, pozor, to vím z oficiálního zdroje, s tím, že musíme vycházet ještě z toho faktu, že ten Pfizer je nadhodnocen, takže to negativní hodnocení ty AstraZeneca je ještě navýšené. Ale AstraZeneca nevyhovovala z hlediska konkurenčního boje Pfizeru, protože vycházela levněji. A proč? Protože vývoj zaplatila Evropská unie, ono to stálo asi 400 milionů euro, a potom už se vyráběla za nákladovou cenu. No a tím by vymetla Pfizer z trhu. Tak se musela pomluvit, že je špatná. A ještě jedna věc, pane Kollere. Oni spolupracují s tou fabrikou Vektor, která vyrábí Sputnik. Jistě, to je celkem známá věc. To je další mínus. No tak ano, politicky je to určitě mínus. Ale faktem je, že prostě vyhnali AstraZeneca z trhu na základě zásadě vykonstruovaných nesmyslů. A nějaká komisařka EU se tvrdila, že se Evropská unie rozhodla pro spolupráci s firmou BioNTech, výrobcem Pfizeru. Mm. No a tak o co jde? Takže tady vidíme, že vůbec nejde o to, aby lidé byli zdraví, aby byli živí. Ne, tady jde o to, aby se očkovalo Pfizerem. Přesně tak. A tady vidíme, kdo nám vládne a koho jsme si zvolili. Je to tak. K tomu se ještě vrátíme, protože tam je ještě něco k tomu, ale máme 20. hodinu, pane Kollere. My si dáme teďka 4 hodiny písniček, abychom odlehčili situaci. A to neskutečné množství lidí, které nás poslouchá, tak já věřím, že vydrží i po přestávce a budou poslouchat odpovědi na velký počet dotazů, který už tady mám. Takže, pane Kollere, měli bychom dokončit tu Ukrajinu. No, dokončíme Ukrajinu, ano, dokončíme Ukrajinu. Takže bežte na 9, se budu těšit. Naslyšenou, pane Kollere, ano? Tak naslyšenou. Naslyšenou. Náhodou koudelkový boj nevypnu v rámci elektronického boje. Doufám, že ne. Je po přestávce a já volám pana Kollera. Pane Kollere, slyšíme se? Jo, slyšíme se. Tak, výborně, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Takže doděláme tu Ukrajinu. Je to opravdu takové nebezpečí vzniku války, jak se o tom hodně teďka píše a hovoří? No, vzhledem k nahromadění vojska prostředků, tam samozřejmě vzrůstá pravděpodobnost nějakého neuváženého činu, někoho, že se zblázní a podobně. A nastartuje, už to nepůjde vzít zpátky. Za druhé je tam možnost, řekněme, toho, co jsem tady uváděl, nějaké vyložené provokace a lživé interpretace nějaké situace s tím, aby se vytvořila legenda o ruské agresi. To samozřejmě existuje, je to možné. Ale musíme se na druhou stranu podívat na realitu armád NATO a Evropské unie. Máme tady to slavné cvičení Defender, že které se motá na x místech, ale když se na to podíváme, tak to připomíná, nevím, jestli jsem to už tady neříkal, tak to připomíná dobu, kdy Xerxes byl zastaven třemi sty řeky u Termopil. To znamená, na jedné straně bylo mnohonárodní stádo s prominutím, na druhé straně byli odhodlaní bojovníci jednoho národa. To je zásadní otázka. Za druhé, nejen to, že teda se na tom cvičení na těch opičárnách na Ukrajině a v Pobaltí podílí asi 17 států cizích, ale je tam samozřejmě rozdílná výzbroj, mezi nimi špatná kompatibilita z více hledisek a samozřejmě brzy by vznikly rozpory, kdo teda měl více padlých a kdo neměl a kdo na tom vydělával a tak dále. Takže ono to bratrství by bylo velmi, velmi, velmi nejisté.
a to je celé NATO. Jako představa, že všichni táhnou za jeden provaz a nechají se radostně pozabíjet kvůli budoucím ziskům globálních lichvářů, je dost ujetá. Samozřejmě psychopatů, pitomců, kteří jsou rádi, že se mohou nechat zabít někde na Ukrajině za měsíční výplatu, která se rovná výplatě bosenského dělníka v Rakousku. Ano, máme i takové vojáky u nás. Tak daleko jsme klesli. Hmm. Takže je tu otázka bojeschopnosti armád NATO a EU, která je, řekněme, nejistá. V podstatě bojeschopní jsou poměrně asi nejlépe Poláci, ale sami Ukrajinci mají velké problémy, i když tedy podle prokazatelných svědeckých výpovědí se za těch 7 let podařilo americkým instruktorům a propagandě do určité míry ukrajinskou armádu stabilizovat. Ale otázka je, jak půjde co daleko, proto tam mají taky ty zločinecké a žoldácké prapory. A zase si musíme připomenout tu slavnou britskou praxi, to znamená bojovat až do posledního spojence, to znamená, že Američani a Němci budou stát vzadu a koukat, jak se za ně Ukrajinci nechávají zabíjet. No, mám docela pozitivní zprávu, že stále přibývá Ukrajincům, kterým dochází, že určitě nebudou privilegovanými občany EU a NATO a že je stále někdo vyžírá a zakrývá to tím, že je štve do války proti Rusku. To je velmi pozitivní zpráva, je to teda v zásadě logické, že těm lidem to nakonec dojít musí, protože ono to vypadá na Ukrajině tak, kromě toho, co jsem tady uváděl, těch ekonomických výsledků, to vypadá tak, že se vlastně všechno soustředuje do Kyjeva a vylidňuje se všechno okolí. Nejenom tedy Kyjeva, ale celá Ukrajina se stahuje do velkých měst a těch tam není tolik a to je katastrofální situace. Kromě toho, jak jsme tady říkali, nějakých 12, 14, možná tedy i 15 milionů lidí je pryč. No a z těch, co tedy patří na tu současnou Ukrajinu, jsou to hlavně lidé, kteří jsou teda v práce schopném a vojensky schopném stavu, abych se tak vyjádřil. Takže tam těch problémů je daleko víc a co jsou informace, tak úspěchy ukrajinské armády jsou nevalné. Jo, na druhé straně můžeme říct, že co se týče výzbroje pozemních sil, tak je poměrně podobná ruské armádě, tam bychom neměli Ukrajince podceňovat, snad kromě elektroniky, tam asi mají Rusové výraznou převahu. No a to je podle mého názoru a nakonec i informací z bojišť, bych tak řekl, zásadní problém, protože celé to show, které tady vyprovokovali globální lichváři na Ukrajině a v současné době to připomíná eskalaci téměř před válkou, no tak podle mého názoru hlavně dáno tím, že oni se snaží odhalit slabá místa a různé informace o ruské elektronice. Proto se tam rojí špionážní letouny, lodě, dróny a podobně a snaží se nacházet slabá místa v obraně, snaží se zjišťovat frekvence a tak dále. Osobně si myslím, že NATO nebude bojovat, že se boji vyhne a nechá v tom v nejhorším případě vykrvácet ty Ukrajince. A jak to vidíte, vypukne nebo je šance, že něco vypukne nebo se to nakonec přece jenom nějakým způsobem vyřeší a to cvičení skončí a oni ti američtí vojáci zase odjedou? Takhle cvičení skončí se určitě, to tam nebude trvat věčně. Američtí vojáci nějací odjedou, možná, že tam zůstanou takzvaní instruktory a poradci, můžeme si vzpomenout na Vietnam, kde úspěšně instruktořili a poradcovali, až to stálo život víc než milionu Vietnamců, že a nakonec Američani utíkali poslední ze střechy amerického velvyslanectví. Ano. Takže to byl výsledek jejich agrese. Můžeme si také připomenout jiná místa, že třeba Mogadišo, kde taky úspěšně zvítězili. Jo, takže ono to s tou jejich bojeschopností není zdaleka tak skvělé, jak bychom si, nebo jak si někteří spíš představují. Ale jak říkám, podle mého názoru, pokud něčemu dojde, tak to budou Ukrajinci, které někdo poštve, aby se tam zabíjeli a bude přihlížet, fandit, vykřikovat a případně budou tedy vojáci na to manévrovat kolem hranic s Ruskem, aby rozpíjeli
rozptýlili ruskou armádu, nemohla na ty Ukrajince řádně udeřit. Ale podle mého názoru především evropským státům NATO v čele s bábou Merkelovou, která je do značné míry viníkem současné situace, protože destabilizovala Evropu tím, že jsem přitáhla afroislámské migranty a od toho se odvíjí řada dalších věcí. No tak oni si dobře uvědomují, že značná část ruských raket doletí, to znamená do Varšavy, do Berlína, do Paříže, do Prahy. Třeba do Prahy. Ano. No. Takže oni mají plné gatě strachu a moc se do té války nepoženou. A Američani na tom nejsou o moc lépe. Ti sice mají ty jaderné zbraně, ale dobře vidí, že to bude první válka, kdy mohou dostat svoji dávku i oni. Protože za druhé světové války Němci akorát vypálili jedno torpédo nebo Japonci a potápěli jim lodě a posílali jim tam nějaké zápalné balóny. Připravovali teda V1, které chtěli tahat v kontejnerech za ponorkami. Ale v zásadě americké území nebylo ohroženo od poslední války začátkem 19. století z Británii. Pomineme-li teda nájezd, řekněme, ozbrojenců Sancho Panzi na okrajové město Spojených států na přelomu 19. a 20. století. To bylo spíš komické. Ale jinak oni nikdy nebyli řádně ohroženi, ale tentokrát mohou skutečně dopadnout katastrofálním způsobem. Protože ty antiraketové systémy mají samozřejmě omezenou účinnost, někde maximum je nějakých 30-40% v případě Spojených států. A americká infrastruktura na tohle rozhodně není připravena. A teď si k tomu přidejte to jejich BLM a to, co tam všechny rozeštvali. Jo. Jaký by byl výsledek, kdyby jim tam začaly padat jaderné hlavice, tak se jim to úplně rozsype. Takže doufáme, že to bude probíhat tam u toho Donbasu jenom mezi Ukrajinou a těmi opolčenci a že se to Rusko do toho nezapojí a že z toho nevznikne světový konflikt. To musíme dokončit. Tak by se to dalo říct. Já jsem toho názoru, že ono na té straně těch, řekněme, ruských republik nebo republiček pro ruských nebo ruskojazyčných, že tam samozřejmě jsou dobrovolníci z Ruska, jsou tam dneska určitě instruktoři z Ruska, to si nedělejme žádné iluze. Putin už se prostě rozhodl konečně, že bude bránit, že nenechá vyvražďovat, že tam nenechá vytvořit situaci, kterou vytvořili demokraté z NATO a Evropské unie na Balkáně. To už se asi nepodaří. Ano, já jsem taky někde četl už, že se Jugoslávie opakovat nebude. Tak, jdeme na dotazy. Jdeme na dotazy. Tady mám dotaz z jiného ranku. Dobrý večer, vážení pánové. Kam se poděla všechna ta vojenská výzbroj našich vojenských jednotek bojujících na západní frontě druhé světové války? Třeba Spitfirey, Cromwelly, Liberátory, ptá se Bohumír Gruber z Brna. Liberátory jsme vůbec nepřevzali, místo nich přišla akorát Moskyta. Cromwelly sloužili do 50. let, pak se nějaké přestavili na nějaké důlní vozidla a podobně a zbytek se sešrotoval. Co se týče Spitfireů, ty se kromě jediného kusu odprodali do Izraele v době tedy první obranné války v roce 1948. Byl tam ještě něco jiného, nějaká jiná technika zmíněna? Ne, jenom tohleto. Já vím v tom, že jsme měli přezvat nějaký ty liberátory, ale jak jste říkal, nepřevzali jsme to, dostali jsme ty dvoumotory Moskyta. Protože stát našeho typu je těžký bombardér nesmysl. Místo toho se převzala akorát Moskyta a doplnila. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kolere. Stále to vypadává. Vím, že asi chyba není u vás, ale jen abyste věděl. Hezký večer, Věra z Kutné Hory. Nekecal jsem. Takže ono nám to tady ukazuje ten graf a žádné výpadky nejsou. Znova to opakuji, protože na internet jde přes spoustu dalších stanic, které to přenášejí do celého světa. A my nemůžeme... Kudelka pracuje. Ano, my nemůžeme... my to máme tak ochráněný, že u nás to nevypadává. Aha. Takže na převaděčích. Na převaděčích, přesně tak. Tak vemu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se.
No, dobrý večer, pane Kapela. Tady Eva Svobodová z Vysočiny. Měla bych dvě otázky na vás, nebo případně na pana Kolera. No, na pana Kolera spíš, to je host. Prosím? Na pana Kolera, ten je hostem. Jedna otázka je ta, co si myslí o tom, já už přesně nevím, jestli to byly 2 nebo 3 roky, co se dělo tady u Poličky, jak vybuchl ten sklad. A druhá otázka je taková, že teď v neděli, co říkáte na to sčítání lidí, jako nesouvisí to s tímto tématem, ale přišla tady holka a říkala, kolik vás tady bydlí? Říkám, no 2. No a pak sousedí tady nejsou, jo, a tak jde o sčítání lidí anebo o nemovitosti, jo. Ona mi říkala, že prostě jo, že prostě musí čítat i nemovitosti, což vy se, je teda paní Evo, vysvětlíme, ano? Ano, děkuji vám. Dobrou noc. Naschle. No, co se týče té Poličky, no, to byl klasický nepořádek, no, to, o tom se, to je celkem známé, to se najde i o tom informace i na internetu. No, chcete k tomu sčítání lidu, no, ono se v rámci sčítání lidu sčítá prakticky všech. Za prvé a za druhý to sčítání lidí, už je tady pomalu příprava na to, na ten velký reset pana Klause Švába, a to je to, neříkají tomu sdílení, propagují to nejvíc Piráti, kteří už se vidí, že budou mít dredatého premiéra, a pokud by se to tak stalo, tak počítejme s tím, že k tomu sdílení těch nemovitostí, to znamená sebrání soukromého vlastnictví, dojde. No, já bych to tak divoce neviděl, protože dredař sice může být premiérem, ale rozhodně Piráti nebudou mít nadpoloviční většinu. A teď mě ukažte ty ostatní, kteří budou ochotní se dělit s nějakými dredaři a černochy. ODS. Ani náhodou. Ani náhodou. Já mám informace, že už se domlouvají. No, ale to se domlouvají o tom, jak si budou mastit kapsy, ale ne o tom, jak si nechávají rozebírat vlastní majetky. No, tak možná, že máte pravdu. Tak já jenom vycházel z toho Klause Švába, z té jeho doktriny. Ale to je samozřejmě pravda, to je připravovaná zlodějina, to jsme přesně u toho, jak jsem říkal, že nikdo nebude mít nic, všichni budou radostně makat v gulagu a Šváb, Soros a globální lichváři za podpory různých dredařů budou mít všechno. Tak. Hezká je, dotaz tady mám. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kolere. Pane Kolere, co říkáte na bojovou náladu demobloku? To chtějí Rusy umlátit svýma modrýma knížkama? Ptá se David ze Šumavy. Já myslím, že ani to ne, že chtějí umlátit hloupými keci. Myslím, že jsme tady vzpomínali soudružku svazačku Němcovou, že jednu z předních hvězd. Dneska jsem se o ní zrovna bavil s jednou známou a ona říkala, to snad není možný, když ta ženská otevře hubu, tak z ní padají akorát fráze. Ona se od té doby, co byla svazačkou, vůbec nic nenaučila. Nenaučila. Další telefonát. Dobrý večer, můžeme si povídat. Dobrý večer, Martin od Brna. Teď jsem se zasmál, co říkal pan Kole, ale mě zajímá, jestli vám to nepřipomíná Glivice nebo zapálení toho Reichstagu, to je první věc. To jsme tady už probírali, jsme říkali, že ano. Zmiňoval dvakrát dneska ty Glivice. A ještě nechápu, proč například, jak je možný, že prostě mají takový sebevědomí a jistotu jistí bývalí diplomaté a určitý vojenský politruci. Vy myslíte Koláře a západní, že mají takovou sebejistotu. Dobře, poslouchejte odpověď. No, oni přece musí vystupovat sebejistě, aby lidi přesvědčili, že nemají pravdu. Přece nemůžete čekat, že Pavel se přizná k tomu, že je omezenec, který má po své velkogenerálské kariéře myšlení s bídou na úrovni praporu. No tak samozřejmě sebejistě vystupuje, navíc je za to placený. Už od svého tatíka politruka, od svého dědy zapáleného komunisty si patrně převzal pořádnou dávku drzosti a vychovanosti a bohužel k ní přidal značnou dávku hrabivosti. A to ještě dneska, když hovořil o tom, že by se mělo vůči Ruské federaci postupovat mnohem tvrději, nejradši by zrušil vůbec diplomatické sbory
vzájemně, tak nezapomněl, pane Kollere, oznámit, že vstup do KSČ tehdy byla chyba a že se bude ucházet o funkci pana prezidenta. No to, to byla chyba, která mu samozřejmě zajistila patřičné koryto. No, on přece nemohl nevstoupit do KSČ, když byl z velkokomunistické rodiny. Já ne, že bych mu to předhazoval, možná, že ten jeho děda byl slušný člověk, kterému šlo skutečně o budoucí lepší život lidstva, jestliže to byl klasický starý komunista někdy z první republiky. No ale jeho otec byl docela mizerný bolševický protekčák, plukovník, ne-li generál, a byl to vlastně politruk západního okruhu. Jasný. A toto vychoval, no potěž pámbu teda. Jdeme na další otázku. A co takhle, pane Kollere, Aljaška? Už jí USA Rusku zaplatili, aby si Rusko nevzalo zpátky, píše a ptá se paní Ivana. Zaplatili. $3 miliony. Ano. A za, bylo koupili to, doslova zadarmo. Zadarmo bylo to. A já jsem o tom četl, je to velice zajímavý. Oni tehdy ty carští důstojní, ty carští úředníci, kteří o tom rozhodovali, tak vůbec nevěděli, kde to leží a ptali se, co se tam dá pěstovat, co tam roste. No a ti lidé, kteří tam jezdí, tak říkali, no ono tam se sice moc toho pěstovat nedá, ale je to ohromný loviště kožešin, když tam Rusové jezdili lovit kožešinové zvířata. A on říkal, těch máme svojich dost. Takže to prodali za výhodnou cenu, zbytečný kus země za $3 miliony a za 2 roky vypukla v Noum zlatá horečka. Tak, tak. No jo, no, když pan car byl blbý a měl ještě blbé úředníky, no tak pak se nemůžeme divit, je, že ho Lenin vyhnal. Je, ano, ano, ano. Ale každopádně to zaplatili. Rusové to zaplatili obratem. Ano. Teda Američani, Rusů. Dobrý večer, zdravím Svobodné rádio, pana Kapala a pana Kollera. Díky za excelentní pořad. Pan Koller by byl perfektní minister obrany, ale i vnitra. Píše Jana z Jižních Čech. Co vy na to? Já si nedovedu představit, že bych s některými lidmi měl spolupracovat. Já bych musel být jedině nějaký diktátor. Začalo by to asi tím, že bych udělal pořádek a obávám se, že většina českých politiků by odletěla od koryt. Já se vám vůbec nedivím, protože já bych s některými lidmi opravdu na kafe taky nešel. Přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapole, dnes je enormně rušeno vysílání. Otázka pro pana Kollera, kterého taky velmi zdravím. Není cílem této nebezpečné šaškárny nás odstřihnout od ruského plynu? Zdraví Magda z Prahy. To je jeden z... Je, my jsme to tady, říkali. Myslím, že vy jste to říkal, jak na tom začátku, že, jo, že to je ten Nord Stream, který by měl pomalu končit. No a Američani mají samozřejmě zájem prodávat svůj dražší břidlicový plyn a přes svoje firmy prodávat arabskou ropu, samozřejmě s patřičnou přirážkou. No tak to je samozřejmě, tady jde o miliardové kšefty každý rok. No a když sem bude proudit ruský plyn a ruská ropa, no tak to a hold sem nebude proudit americký plyn a americká ropa. Je to jasné. A to je hrozný, protože Amerika dneska nic nevyrábí pomalu, protože pro ně vyrábí Čína, do které ještě kopou, jo. No a tak z čeho mají žít? No tak kromě toho, že prodávají různé licence a technologie, které vymyslí ti poslední zbývající odborníci, no tak prodávají ropu, plyn, rejži z Texasu a podobné věci. Tak máme další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení pánové, pane Kapele, a já jsem se chtěl zeptat, jak to vidíte s Jaltou 2? Špatně. To je všechno, to je konec a děkuji, budu poslouchat. Naschledanou. No já myslím, že na to ještě, aby si sedli velmoci k sobě, nakonec ono, takovéto dohody existovaly už před druhou světovou válkou, že o to se tehdy snažili především Angličani o rozdělení světa mezi Británii, Francii, Německo a Itálii. Všichni víme, jak to nakonec dopadlo. Američani zůstali v klidu v izolaci a počkali si, až vydělají na druhé světové válce. Včetně toho, že pobrali britské základny a v rámci Mahanovy doktríny se staly světovou velmocí. Já si těžko představuju, že by takové nuly a šašci, jako je Biden a ta jeho Kamala,
dokázali normálním způsobem zasednout a bavit se se svými protivníky, zvláště tedy, když existují jenom díky tomu, že drží u moci ti globální lichváři a jejich šaškárny ve Spojených státech typu Black Lives Matter. Tak teď jsem vzal telefon, teď mu SMS-ku, abych to střídal. Vážení pánové, na vojně jsem sloužil v roce 1973 až 75. V muničách se hlídal 24 hodin denně. A to tam nebyly žádné kamery, které jsou dneska nacpané všude. Dělají z lidí blbce na pokyn cizáků. Rusové udělali velkou chybu, že se dobrovolně stáhli v roce 90 nejen z našeho území. Teď je tam mají za dveřmi. Každý dobrý skutek má být po zásluze potrestán. Kdyby to tenkrát ten Stalin tušil, tak nás nechal sežrat Hitlerem, píše Jirka z Jižní Čech. Kdyby to Stalin tušil, tak nechal popravit Gorbačova. Ano, ano. Přesně tak. Jde mu telefonát teď. Dobrý večer, slyšíme se? Můžeme hovořit? Ano, slyšíme se, pane Vladimire, u telefonu Budský Leoš. A zdravím. Protože opětovně velmi výborný pořad. A já chci totiž reagovat na to, že si tam hodně lidí stěžuje na to, že je tam, že to dochází hodně výpadkům, ale mě to taky docházelo, ale já jsem si to právě přepnul na tom, jak tam máte tu ten náhradní stream 2 a jde mi to úplně perfektně. Tak ano, dobrá rada, pane Budský, díky moc. A jinak jako pozdravuji všechny posluchače Svobodného rádia a Martina Kollera a opravdu opětovně výživný pořád, skvělý pan Martin Koher, jako vždycky. Tak jo, díky. Díky, naschle. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer. Ježíš, tady mi to... To ne, to je, to mi to přeskočilo takhle. Tady, dobrý večer. První, jedno malé upřesnění. Nejde o AK-58, ale o vzor 58, respektive SA-58. A kdo říkal AK-58? Ani jeden z nás neřekl AK-58, ale SA-58. Kalašnikov ale s tím nemá nic vzor 58 společného. Za druhé, Westinghouse v současnosti palivové články snad ani nevyrábí, ale kupuje je od Tvelu, tedy z Ruska. Vyjde to levněji, takže od paliva bychom udřistnutí nezůstali. Jen by to dopadlo podobně jako s plynem. Kupovali bychom stále to samé ruské, ale z Ameriky za víc peněz. Přeji hezky večer, píše Víky. Ano, tak ten americký plyn, já mám informace taky, že Američani kupují ruský plyn, skapalňují ho a prodávají ho za svůj frekovaný břidlicový plyn o 30% dráž a největší sranda je, že Poláci odmítli ruský plyn lacinej a radši budou kupovat o 30% dražší americký plyn a polský lidi se jsou kvůli tomu pěkně naštvaný. No tak to je dobře, že Polákům se začíná rozjasňovat. Ano. Konečně, protože aby viděli, kam to dovedli. Já mám posluchače v Polsku, tak mi to píšou, takže to vím. Tak další dotaz. Dobrý večer, mám dotaz k odchodu ruských velvyslanců 18 lidí, celkem dost věcí. Jsou schopni to všechno zvládnout, vystěhovat za 48 hodin? V případě, že ne, přišlo by mi to celé jako předpřipravené. S pozdravem, Petr z Pardubic. No, ty diplomati, tady záleží o tom, za jakou dobu teda jsou povinni odejít. Že? Oni tady můžou mít omezené množství majetku, protože bydlí ve služebních bytech a kromě toho to se dělá tak, což můžu říct ze svojí zkušenosti, když jsem končil v Kuwaitu, no tak máte právo na určitou váhu diplomatických zavazadel a není to zas tak úplně málo. Jo? Takže potom já jsem odletěl a za mnou putovali dvě velké bedny. A takhle to zřejmě bylo i tam, protože já jsem četl, že ruzinské letiště bylo zaplněné těmi bednami těch odcestovávavších. Jo, a to je diplomatů. Diplomatický materiál, to v tom se vám nepřehrabujou. A... ano. Na to máte nárok tam, to je v zásadě i dáno, kolik, jakou hmotnost můžete převážet, no tak oni samozřejmě nebudou odvážet si služební nábytek ze služebního bytu, no tak si odvážejí oblečení a tak dále. Já jsem tam třeba prodal televizi, co jsem tam měl a podobně, takže to... Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, slyšíme se? Ano, slyšíme se, můžete hovořit.
Já vás zdravím, pane kapela Milošku, je to jim Plzeň Sever. Zdravím pana Kolera a chtěl jsem vám poděkovat za skvělý pořad. A chtěl jsem se vyjádřit k té situaci kolem toho našeho skladu. Mě to silně připomíná výbuch letku ruského v Bejrutu, kdy nás krmili taky zaručenýma informacema. Ano. Když jsem to potom počítal, tak aby bylo dosaženo stabilní detonace letku, který se v trhavinách používá jako okyslišovadlo, tak by do té hromady toho letku musel někdo namíchat 180 tun paliva, aby byla stabilní detonace. Takže tahle ta pohádka okolo těch Vrbětic mi přijde opravdu jako úsměvná a divím se těm našim pitomcům ve vládě, že na to vůbec naskočí a že se snaží nějakým způsobem nám dávat rozumy a dělat z nás blbce. Já vám děkuju za skvělý pořad a mějte hezký večer. Ty taky, díky, naschle. Ale přesně u toho, že jsou tam pitomci, no. To je ten základní problém, že jsou tam ti, které si naši občané zvolili. Ale tam byl dobrý připomínka toho výbuchu Bejrutu. Ano, přesně tak. Velmi tam to bylo přece jasný, jak to tam bylo. Tak to jsme tu už taky probírali, pokud se nemýlim. Probírali, to víte, že jo. Potvrzuji, že jste dnes velmi rušeni na hlavním streamu. Ostatní streamy bez problémů. Pan Koller opět asi někomu vadí. Zdraví Vašek. Jako vždy. No tak on nevadí jenom pan Koller, on vadí celé Svobodné rádio. Tak. Pan Koller, ale super. Jo, ten vadí teda opravdu nejvíc. Tak další telefonát vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím. No, já jsem čekal, kdy zavoláte, pane Bohdane. Ano. Děkuji. Podařilo se mi to, teďka mám přestávku práci, takže jako na soustruh jsem zastavil teďka, takže můžu mluvit? Ano, povídejte. Já jsem se zeptat, co myslí, jestli nemyslí pan Koller, že Babiše někdo vydírá a drží pod krkem, no to že víte, tak jako, samozřejmě. Že takového lupaka. To víte, že jo, a jak? Kdyby jenom Babiše. No, já jako myslím, že když bychom postavili naše politiky do řady od roku 1990, Havlem počínaje, tak mám dojem, že by byl problém, no nebyl by problém, ale myslím, že by jich bylo velmi málo těch, kteří nejsou vydíratelní, ať už za činy svých předků, za Rakouska, za republiky, především za nacistů, že jo, za komunistů, sviňárny, různé sexuální úchylky, zlodějiny a podobně. Rozhlídněte se po sněmovně a senátu, a zjistíte, že tam je většina lidí vydíratelných a právě proto poskakujou, jak se píská, protože mají plné gatě. Za prvé by na ně někdo něco vytáhl, měli by minimálně absolutní rodinnou ostudu, nebo by taky mohli skončit v kriminále. No a za druhý by samozřejmě přišli o svá korítka, kde si v zásadě bezpracně chrochtají za balík a nemusí nic dělat, jenom kývat tomu, co nařídí ti naši globální lichváři. A jinak jo, tak pana Kolera, pane Bohdane, Babiše držej v podstatě pod krkem tím, že on je zadlužený 1,2 miliardy eur za tu postavenou fabriku v Německu na ty umělá hnojiva. Je to největší fabrika v celé Evropě a zásobuje celou západní Evropu, teda i nás, samozřejmě umělými hnojivy zemědělskými. A teď si představte, že kdyby neposlouchal, no tak ho zničej. Totálně ho zničej. No, on toho má Babiš víc. A má toho víc, ano. Že jestli asi jeho rodinu spíš ho více, protože má tolik miliard, že bych se divím, že někde neodjede z nějaký ostrov a tam do konce života místo, aby škodil tady a dělal, že je úplně plně ještě více vytvětelně asi možná jako rodinu. Nebo ale tak, on si, musí dá, dělat to, co mu nařídí. Musí. Nebo skončí jako Achmetov na Ukrajině. To byl miliardář, oligarcha, obrali ho všechno. Ano, přesně tak, obrali ho všechno. Ano. Babiš je na tom úplně stejně, to je jedna parta, on musí plnit rozkazy, že jo, když pro boha jeho zednářští kamarádi, no tak ty prostě nařídí a Babiš plní, kdyby neplnil, tak to bude chudej Babiš. Přesně no, tak, to by mu miliardy nepomohly. Jo, jo, a famozní pan Koller jako vždycky, takže dneska samostatně poslouchám tak jako, takže příště budeme zase v hloučku, takže těším se na za dva týdny, doufám, že to rychle uteče a jinak mějte se krásně a jste vynikající. Díky, naschle. Díky. Tak jdeme dál na dotazy. Tak dobrý večer oba pánové. Pane Kollere, je možné, že by s vrbětickými výbuchy nemělo Rusko nic společného
a šlo o akci CIA a BIS k zakrytí vyzbrojování Islámského státu, dnes to tvrdil flákanec Volný. Jak by pak prošla ta oficiální protiruská hysterie, ptá se Josef Žižka. No takhle, že tam s tím nemá Rusko nic společného, je podle mého názoru 99 periodicky. Že to jako akce CIA, to je otázka. Co se týče, jak jsem uváděl toho výbuchu té munice a výbušnin, tam skutečně odborníci to probrali. Já jsem s nimi mluvil a ti jsou jednoznačně toho názoru, že to byl výsledek toho příšerného nepořádku. Co se týče těch zbraní, ano, no tak to jsme tady probírali, tam skutečně je velmi pravděpodobné, že ten sklad zbraní, které jak známo nevybuchují, protože nemají proč a jak by vybuchovali, no tak tam šlo o zakrytí toho, že tam ty zbraně nejsou. A z tohoto hlediska je logické, že Rusové přece nebudou odpalovat nějaký sklad v Česku prázdný, co by z toho měli, když už jsou zbraně pryč. To by museli být hloupí jako Koudelka a jeho spolek. Tak další dotaz. Dobrý večer, vážení. Dnes trochu netradiční dotaz. Když jinak se vším, co zaznělo, souhlasím. Zbrojovka Uherský Brod vyrobila výroční edici CZ-75 Tobruk k výročí naší účasti v Africe za druhé světové války. Nekoupí si náhodou pan Koller? Díky za pořad. Srdečně zdraví Jirka z Pardubice a dodává, že já jsem včera v pondělí, když jsem o tom případu hovořil, skutečně řekl AK-58, tak jestli jsem to řekl, tak jsem se spletl. Je to SA-58, samopal 58. Takže, pane Jirko, díky a já se za to přeřeknutí omlouvám včerejší. No, dobře, no, tak já si to Tobruk nekoupím, protože momentálně se neválím v penězích, mám potřebu peněz na úplně jiné věci, než na speciální sérii pistolí, které stojí samozřejmě balík, nebo se budou někomu rozdávat zadarmo. Mm-hmm. A je aspoň dobrá ta pistole? Ale pistole je to dobrá, no, ale to je speciální úprava z hlediska vzhledu. Mm-hmm. Tam byl ten vzhled. Jasně, jasně. To je malosériovka, takže to v podstatě jsou to sběratelské kusy. Kusy, aha. Já jsem si zefungoval novýho něco. Tak, vemu teďka telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Můžu mluvit? Můžete mluvit, jenom si stište rádio. Ano, ano. Tady je Richard Sustí nad Labem. Mě by zajímalo, jaký má pan Koller názor na setkání Putina s Bidenem. Jestli to není nějaká finta na Putina, aby odletěl z Ruska, ale nějaká nehoda se stala nebo něco podobného. No tak možné je samozřejmě všechno ze strany lichvářů je možné každé svinstvo, že jo. To se nemusíme dělat žádné iluze. Já si jako když si představím setkání Putina s Bidenem, to mi připadá asi jako setkání Němcové se Zemanem. Na jedné straně pitomé fráze a na druhé straně špičkový mozek a špičkový verbální projev. No a myslíte, že vůbec je možná tahle ta schůzka? Proč by to dělali? Myslím, že to je absolutní komiks, teda, jestli k tomu dojde. No ono to možná bude tak, že Biden tam bude sedět a za něj budou mluvit čtyři mluvčí a Kamála. Ano, ano, ano. Proto já jsem přesvědčený o tom, že k té schůzce nedojde. A že se to budou dělat po té horké lince tím červeným telefonem. Tak děkuju. Naschle. A tak jdeme zase dál. Zdravím vás oba. Vše záleží jen na nás. My jsme lid, oni jsou jen naši zaměstnanci, ale a nejsou nás jen stovky. Sputnik bude. Sponzorovat Westinghouse nehodlám. Jít proti Rusům nepřichází v úvahu. Záleží jen na nás. Ty zbytečné tisíce mrtvých kvůli absenci Sputniku jim stejně nikdo neodpáře. Nebyl jsem nikdy pro demonstrace, ale toto už si nemůžeme nechat dát líbit. Osobností na Svobodném rádiu vystupuje dost. Kdo dá impuls, snad to chlapi nechtějí nechat na Lence Procházkové, píše Petr z Dětkase. Dobrý, no. A tak Lenka Procházková je dobrá, nemám co bych dodal. Ne. Ale jako nějakými demonstracemi já tomu nikdy moc nevěřím, ale takhle, jedno je jistý. Měli bychom zásadním způsobem a co možno všichni odmítnout Pfizer a tlačit, ať koukají ten Sputnik dovést. Případně ať už si předem udělají smlouvy na ten mír.
protože to, co se děje kolem toho Pfizeru, to je obyčejné svinstvo. Já se teda Pfizerem v žádném případě očkovat nedám a osobně jsem toho názoru, že doteďka se nechali naočkovat buď lidé, kteří to opravdu z nějakých zdravotních důvodů potřebovali, mám takového známého, anebo největší vyplašenci, kteří se nechali zblbnout tou reklamou a komedií, jak nebude a utíkejte a paní herečka prosí o akci, o injekci a podobně. Jo, takže ano, někteří se nechali vyblbnout, vyplašit. Helejte, můj doktor absolvoval covid a to tak, že měl 2 dny mírně zvýšenou teplotu a ztrátu chuti k jídlu a čichu a tím to skončilo. Nepoužíval vůbec žádné léky. No tak to já jsem to měl teda podstatně horší. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Protože vás záměrně nakazil Putinův agent Kratochvíl. Pepo, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím skvělého pana Kolera. Já to vidím, skvělý pořád, v první řadě chci poděkovat za skvělý pořád, a já to vidím tak, že měli by se vůbec jakoby apelovat buď na starosty nebo na nějaký samosprávy, vyprdnout se na nějaký politiky a místo nějakých nákupů testů a těchto těch nesmyslných věcí začít obnovovat podzemní kryty, které jsme tady byli vyhlášený, protože dřív jsme měli skoro pod každou fabrikou nějaký podzemní kryty. Teď, když to začne lítat, tak se člověk nemá vůbec kam schovat. Jo, takže apeluju tadyhle na samosprávy a tak a děkuju, skvělej pořád a mějte se moc hezky, nebudu zdržovat, dobrou noc. Dobrou noc, Pepo. Samosprávy by měly zaprvé tlačit na naše slavné politiky, že občané chtějí být očkováni Sputnikem, případně Mirem. Ano. To bych viděl jako první, protože jestli teď začneme kopat kryty, tak už je stejně pozdě a stejně v těch krytech nevydržíte dlouho, budete muset vylézt a tam vás to jaderné záření a spad stejně polapí. Tak další dotaz. Zdravím. Jaký byl skutečný cíl návštěvy agenta Skripala v České republice v říjnu 2014 v době výbuchu? Jen náhoda? Ptá se posluchač Martin. Fakt nevím, já Skripala osobně neznám ani jeho zaměstnavatele, takže opravdu nevím, na to nejsem schopen odpovědět. Já taky nevím, protože nevím, co by tady dělal, že jo, a jestli to další není jenom další taková zpravodajská hra, nevím taky. Jdeme dál, vemu telefoná další. Dobrý večer. Dobrý večer, Jana Štělakovic, já vás zdravím oba dva, na pana Kolera jsem se moc těšila. Ale jenom reaguju teď na ten jeho krásný výraz vyplašenci, který prostě se rvali ve frontách, aby se dostali na očkování. Já jenom chci říct, že jsem zděšená, jsem vaší posluchačkou od samého začátku. Píšu si s vámi, rozesílám všechny možný důležitý maily 30-40 lidem, ale jsem zděšená. To je výborný, to by totiž měli dělat všichni. Ano, paní Jana je vzorná. Já jsem z Čelákovic. Já vím. Já si na vás pamatuju moc dobře. Já jsem jenom zděšená lhostejností lidí, ať už jde o očkování, nebo o ty věci, které se dějou teď kolem slovenských hranic, kolem soustředování těžké techniky, kolem toho, jak politici nás táhnou k válečnému konfliktu. Každému to je jedno. Lidi jsou tak lhostejní, já jsem z toho úplně... Lidi jsou tak blbí, paní posluchačko. Lidi jsou bohužel za prvé blbí a za druhý podělaný. A to je ta nejhorší možná kombinace. Ano. Oni se probudí ve chvíli, až první ta rachejte dopadne a začnou se chovat jako dobytek. A je to smutný, mě je 70 roků a já jsem šťastná, že jsem tak stará, že tady nebudu a dostávám se k takovým ošklivým myšlenkám, že si říkám, tak si to tady vypatlanci užijte, co si volíte. To je zajímavé, já mám podobné myšlenky. Já ty vaše názory, pane Kolere, naprosto sdílím a vy jste nejradikálnější a máte nejjasnější názory, kterými se děje, jak ušitý na tělo. No. Je to tak. No. Děkuju vám, nebudu dál. Mějte se hezky, díky, naschle. Proto nesmím do České televize. Ano. Tak jdeme na další dotaz.
Pane Kapale, zdravím vás a pana Kolera. Co si myslíte, jak zareaguje prezident Zeman? Jinak si myslím, že šlo o tlak vyřadit Rosatom, podobnému tlaku od firmy Westinghouse odal premiér Nečas, kterého to stálo premiérský úřad. Babiš tolik síly nemá. S pozdravem Otmar Průša, Stará Boleslav. No tak Babiš měl tu, co dřela jako kůň, že jo? Babiš ten, Nečas. Ano. Zatímco, ale neřekl, kdy a v jaké... Pane Kolere, on říkal, že dře jako kůň, ale neřekl, kdy a v jaké poloze. To je, je jeho soukromá věc, ale třeba mu to dodávalo sebevědomí, ale já jsem teda slyšel dost hrozné zvěsti o nich, jo. Já taky. Že ono to s tím jeho hrdinství nebude tak divoký. Ale Babiš samozřejmě je vydíratelný, no tak skáče jak opička na, na provázku, no, co mu chudákovi zbývá, když chce být bohatý a mocný a chce mít tuhle kolonii jako svůj soukromý majetek, dneska už se nemusí dělit ani s kelnerem, no tak to je samozřejmě velký chyták a tahoun, aby ze sebe dělal šaška opičáka. Teď já ho kritizuju celá léta na základě osobní negativní zkušenosti s ním. A co říkáte na... Nejhorší je, že ta opozice proti němu počínaje Fialou a Dredaři je ještě horší než ten Babiš. To je přesně tak. A tady otázka druhá byla, jak myslíte, že se zachová Zeman? Ten udělal velice rozumnou řeč. Bude se smát a smát a smát. Protože když vidí, jak se ti pitomci předvedli, tak mu stačí se smát, ani nemusí mluvit. Protože on řekl, že se vyjádří až za týden, že jo? Takže bude vidět, o co se v podstatě jedná, že jo? Tak si může vzít nahrávku Vlasty Buriana s tím jeho chechotem a pouštět. Pouštět, tak. Tak další otázka a bude poslední otázka. Pane Kolere, proč myslíte, že Babiš brečel, když prvně informoval o Vrběticích? Nestihl jsem začátek pořadu, takže možná už se to probírali. Zdraví, Vašek od Plzně. Já nevím, já nemám televizi, takže jsem ho neviděl. To byly možná takzvané krokodýlí slzy. Já to že, taky neviděl. Že si utíral oči rukama namočenýma v cibulové šťávě. Já to taky neviděl, protože já na tohle to nedívám. Takže vemu další. Pistoli Tobruk bude jen 80 kusů. Je to sběratelský unikát, i když samozřejmě plně funkční. Kdo na to má, je to jistě dobrá investice, než mít nějaké pochybné bance. Pánové, ještě jednou díky za výborný pořad. Hodně zdraví, píše Jirka. Tak a souhlas, souhlas. Souhlas, takže to bylo rychle, takže mu ještě jednu, ale opravdu poslední, že máme 9. Ještě jednou dobrý večer. S Pfizerem to vidím jako s Windows. Každý rok upgrade, sem tam nějaká ta záplata na kritickou chybu. Posluchač Zdeněk. Co na to říkáte? Napsáno. Přesně tak. No, já bych tak. Jenom teda k tomu konci dodal dvě věci. Ano? Za prvé, posledně jsme tady slyšeli obhájce Antify. Já bych připomněl v rychlosti, jak to bylo s německými komunisty. Část z nich vstoupila do nacistické strany, a to dokonce s podporou samotného Adolfa Hitlera, který na dotaz svých gauleitrů, kteří říkali, že se jim hrnou do partaje komunisti, tak prohlásil, sociální demokrati jsou křiváci, ale komunisti jsou dobrý bojovníci, ty berte. A ty komunisti, včetně teda těch antifáků, následně sfašizovaných, ti měli přezdívku stejky. Zvenku hnědí, zevnitř rudí. Takže antifáci jsou docela obyčejní sfašizovaní komunisti. Je to tak. Jsou sfašizovaní a jsou ještě agresivní a je to v podstatě škoda, že Donald Trump mu bylo ukradené vítězství, on by to prosadil, že Antifa by prosadil jako federální organizaci, na federální úrovni, jako teroristickou organizaci. Poprvé mu to neprošlo. Škoda. Škoda. No a jinak bych uzavřel i poslední myšlenkou. Globální lichváři mají jednu standardní praktiku. Rozeštvávat, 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 vytvářet nepřehledné situace a díky tomu krást. Ano. Tečka. Tečka. Krásná tečka nakonec. Pane Kolere, díky, že jste si na nás udělal čas. Opět skvělý pořad, fantastické poslouchaný. To je, řekl bych, že ty vaše pořady se v podstatě poslouchají stále víc a víc lidí. Za chvíli se budeme blížit poslouchatelnosti Českému rozhlasu.
Takže díky a mějte, ať se vám všechno, co děláte, daří. Až budete psát zase nějaký pěkný článek, tak pošlete, velice rádi ho tam dáme, protože já jsem si ho velmi ze zájmem přečetl. Mám rozpracovanou dvoudílnou Ukrajinu. No, tak to bude pěkný, tak to mi taky prosím pošlete. No a dopředu vám říkám, že vás za 14 dní budu otrvovat. No, modlete se, blíží se doba, kdy pojedeme, vyrazím na chalupu a to bude tak jednou měsíčně pak. No, to by se nedalo nic dělat. Tak se mějte všem dobrý večer, dobrou noc, hodně zdraví a přežijeme ty lumpárny. Přesně tak. Pane Kolere, díky a dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s fantastickým panem Kolerem a my si teď dáme na závěr písničku od Tomáše Hortela a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mne ze studia Beta je to všechno. Já vám přeji dobrý poslech a dobrou noc.